Vášení v číši pína, skutečnost je však jiná. Žena je středem všeho dění a píchou svého manžela. Žena i v dobách zatemnění do všeho dobře viděla. Žena je román darovaný muži, aby měl co číst. Žena je román prvotřídní kůži, kterému sem tam chybí list. Bosému je žena botou, hladovému krajícem, hudebníkovi je notou, Nimrodovi zajícem. Rybníku je žena štikou, potápěči hlubinou, flašinetáři je klikou, strojvůdci je mašinou. Žena je středem všeho dění, ať u stroje či u kávy, je zdrojem nejen poučení, ale i dobré zábavy. Žena je středem.